že vám to trošičku zpříjemníme. No, já vás tady vidím, je vás tady hodně. Bohužel, na všechny se neujde. Máme tady remasterovanou verzi Infernal Approach. Takže pak nějak během dalšího válu, jestli tady se budete pěkně bavit a činit, tak jeden z vás to možná chytne. No, a my pofrčíme dál něco z naší připravované desky. Titulní skladba. Tohle je Rock Diabla a No Diabolico. Tak nám ukažte, jak má takový správný rok vypadat. You're on the dead. You're just